Vítejte zpátky. Oh my god. Takže pod videem bylo zase pár komentářů a jeden, který v podstatě pohltí celé video. Oh my god. No, to nebude dobré. Takže pravděpodobně to stejně bude náplň celého videa. S tím, že budu procházet The Dungeon a mám teda najít smrtelný jed, který každého zabije údajně za pár vteřin, aspoň to bylo teda v tom questu napsané. Tady teda to je během málo vteřin. OK. To vypadá velice bezpečně, ten dungeon. A druhá část je, že Matyáš nosí výstroj, která odolá prostě všemu a je nezničitelná. A tu mám přinést, jo. Jak mám přinést, teda zabít někoho, kdo má nezničitelnou a neporazitelnou zbroj, do prdele. To je, what the fuck? Ach jo. OK. Dobře, takže prý je to jenom povídačka, budem v to doufat. Čeká nás teda sebevražedný dungeon, takže už se těším. No a začneme porovnávat teda cringe a cancel. Opravdu dobře. Takže cringe z anglického slova se před něčím krčit nebo chvít se nebo třást se je v podstatě obranná reakce těla na něco, co je absolutně prostě cringy, neboli něco, co u vás vyvolá tuto reakci, takže pro každého je to jiné, takže většinou to je jakoby reakce toho jednotlivce na to, že prostě se mu nelíbí vtip, přijde mu to hloupé, přijde mu to prostě hodně blbé a většinou ten dotyčný ještě to bere hrozně seriózně a to ještě tomu prostě přidává tu hloupost a všechno a tvoří to potom takový jakoby na houby efekt, který prostě ve vás vyvolává tuto reakci, která teda není nijak pozitivní. Abych to tak shrnul, tak těch v podstatě cringe videí je v podstatě v poslední době mnoho a rozdělil bych to na více částí. Cringe, který v podstatě je ještě zábavný, protože tím, jak je to v podstatě udělané, tak to v podstatě to video dělá srandu samo ze sebe. Pronásledují mě 2. OK, whatever, dude. Což jakoby příklad za všechny bych uvedl Niky Tučkovou, protože to je v podstatě její nickname, není to její pravé jméno, takže to v podstatě absolutně referuju na přesně tu správnou osobu, protože vlastně nereferuju na ní, ale referuju na to, jakou vlastně vytvořila identitu falešnou, jakoby charakter, a který hraje. Takže v podstatě je to hrané a je to v podstatě vymyšlené. Všechny ty v podstatě co má videa, co tam zpívá a blbosti, tak už prostě jak se to poslouchá, tak je to strašně, jakoby cítíte v tom ten cringe, ale na druhou stranu prostě je to, si myslím, dobře udělané, je to jakoby velice promyšlené
a má to v sobě nějakou prostě tu váhu zábavy, jo. Aspoň tak bych to řekl. Tady toto vypadá jako nechutná past. Si toto nevypadá jako past, tak... Takže to bych dal první prostě. Videa, které vlastně... Oh shit. Tím, že vlastně jsou udělána tak, aby v nás vyvolali ten cringe, ale mají ještě tam nějakou tu myšlenku, že to bylo v podstatě ještě záměrné, ale má to nějakou ještě jakoby v podstatě myšlenku a má to nějaký jakoby tón toho humoru, tak jo, budíš, každý má samozřejmě ten limit humoru někde jinde, takže něco, co může být cringe pro někoho, nemusí být vlastně cringe pro někoho druhého. Takže absolutně se mnou můžete nesouhlasit, já dávám příklad. Potom třeba, co já beru za, co absolutně prostě, když slyším, tak ve mně vyvolává cringe. Jsou hráči, kteří se hádají třeba ve story ohledně skillu. To absolutně ve mně vyvolává cringe, už jak to prostě vidím, jak se prostě hádají kvůli takové chujovině. For story a skill, to je absolutní nesmysl. Ta hra je vyrobená tak, ať v podstatě hráči co nejvíc zaplatí, to je tak jasné, ale silné vás dělají čísla. Sorry, ale je to tak, jako nevím, po 8 letech hraní by to někteří mohli pochopit, že silné je nedělá to, jak ty vole tam zkuší, já nevím, udělají 3 otočky do boku. Sorry, není to pravda. Není ani pravda, že vlastně, jo, jasně, nějaká dovednost, jak dávají ty dodge, tak musí tam být, ale to není dovednost, to je v podstatě, dalo by se říct, že je to reakce hráče, což se dá natrénovat, ale dost to záleží na jedinci prostě. Ne každý hráč je schopný prostě dosáhnout takové jakoby reakční rychlosti, jako mají třeba někteří jiní. Jo, jasně, dá se to trénovat, pokud trénujete dostatečně dlouho. Perfektní hry jsou na to třeba OSU, nebo na internetu jsou přímo jakoby testy, kde trénujete jakoby reaction time, neboli vlastně čas, ve kterém jakoby jste schopni zareagovat na nějakou jakoby věc. Zhruba, já nevím, 1 vteřina, jestli trvá mezi tím, než ten hráč vystřelí a vy jste schopni ho jakoby pomocí dodge jakoby oddělat, což si myslím, že je obrovská doba. Kdyby v podstatě viděli třeba korejští hráči profesionální, nebo aspoň úplně normální, třeba běžní hráči, jakoby standardní v Koreji, kdyby viděli prostě český turnaj nejlepších hráčů, tak si myslím, že by si říkali, sakra, to mají mezi sebou duely 2 hráči, co to hrajou týden, nebo se mi to jenom zdá. Ne, jako sorry, ta herní úroveň je oproti jiným zemím, si myslím, v České republice, kde se teda hádá o skillu, na hodně základní úrovni, takový bych je nazval jako relaxační hráči a turisti. Ne nějací, jak se tady hádají, to jako fakt, sorry, ne, nejsi MLG pro, smíš se s tím. Jako, sorry, asi to ještě bolí dvojnásob, když to jde od hráče, který tady probíhá dungeon, ty vole, v plus nulách, ale hej, pad 1.6, co chceš. Takže ne, není to pravda, že a silné vás dělají čísla, takže kdyby prostě to samé, jak jsem byl na serveru a ten set jsem si dělal sám, jo, tady je ta nezničitelná zbroj, to bych se mohl buffnout třeba. Můžeme zkusit room a parkovku, jestli nám v něčem pomůže. O což to bude mít?
schválně ten dým. To se vyplatilo vzít s sebou ten nesmysl, který už nikdo v životě nepoužívá dneska. Ale jako jde vidět, že nezničitelné brnění jako dostalo rekt. OK, berem to. Takže jak jsem ještě kdysi hrál na prostě serveru privátním, tak jsem si sám udělal prostě věci jedinečné, které prostě nikdo jiný jakoby nemohl získat prostě. Vylamovalo to prostě standardní hodnoty, protože ty hodnoty byly vlastně jiné. Mohl jsem si dát vlastně ze všech charakterů kouzla, mohl jsem si dát prut a kuš, takže jsem střílel zároveň z kuší, zároveň jsem měl prut. Byl jsem taky zařík, takže jsem měl vedle sebe nestvůru, měl jsem bufy od kněze, takže absolutně jsem si jel. A na jednom z těch jsem právě že šel v podstatě proti celému serveru. Jenomže samozřejmě je to privátní server a každý chce 24, takže ti hráči měli v podstatě to absolutně nejlepší, co mohli mít. Takže pořád nadprůměr, než co je tady na českém serveru. Jo, sorry, ale většina hráčů tak na Lapirisu má třeba 20 PvPčka, 22. Na Xadře to budou tak plus 18, plus 19, plus 20. Standard, teda, bych tak řekl. Objevil se. Ne na dlouho. To je ten s tou trojzubkou. Dračí, to je hezké. No nedávají mi moc velké šlupky, teda myslel jsem, že to bude horší, na to, že vlastně Kerges je ten, o kterém se mluvilo celou dobu. Jo, jasně, dostal jsem neskutečný strach, protože hej, co by mě zabil, to byl průser. Protože se o něm hodně mluvilo, že on je overpower, ale prej ne, tak nic. A musím říct, že teda všichni jakoby stunovali, jakoby rubali do mě, byli tam jakoby, ti hráči měli jakoby i nějaké třeba, já nevím, že jenom nestříleli automatem, ale stříleli normálně kouzlama, nebylo tam, že by nemohli něco nebo co to, ale i tak prostě nebyli schopni mě zabít jako 20. levela, přestože byli vlastně 90 nebo 80. Kvůli toho, že prostě jsem měl lepší věci. To je prostě fakt. To nejde prostě. Takže i kdyby teď na mě naletěli s těma věcma, co jsem měl, já nevím, všichni tady v turnajoví rytíři, i ty vole se všema GMkama, tak by nebyli schopni mě zabít. Prostě nebyli. Řeknu to upřímně, nebyli by mě schopni zabít s věcma, které jsem tam měl. A se schopnostma, které jsem tam měl. Sorry, ale je to tak, takže mluvit o nějakém skillu je nesmysl. Tady prostě v této hře si zvykněte na to, že vás dobrým dělají věci. Sorry, je to tak. I na tom blbém 9. levelu mám sice věci plus 0, ale jsou udělané tak, aby prostě ty věci něco brali. Takže jo, zase je to i o těch věcech. Trošku hodně teda. Děkuji za jet, jo. Super, můžu to vypít? Nemůžu, proč ne? Dobře, no tak nic. Takže z toho to chytám absolutní cringe. Taky na mě bylo natočené video od Medixe, který byl neskutečně z tohoto nasraný, že jsem si dovolil ho zabít. A já nevím, jsem ho zabil asi 6krát za sebou. Nevím, on byl prostě retard, prostě, když jsi v Keteru ve valoriánském městě, tak na tebe nikdo nemůže, ale ne, on prostě, já jsem se tam šel jenom podívat a začal prostě do mě rubat. No tak co, no tak vlastně začali rubat do mě ostatní, no tak co, tak jsem spustil jednu plochu a zabil jsem je všechny prostě. A prostě on vyletěl zás a cítil se ty vole nesmrtelný, si myslel, že má nějaký skill nebo co.
Ne, i kdyby měl nějaký skill, tak bohužel ty věci mě prostě dělaly absolutně nesmrtelným. Sorry, je to tak. Že bohužel, až se budete příště bavit o skillu ve Force Story, tak prosím, napište první do chatu, že ať odejdu. Já se odhlásím, nebo udělám relog na jiný server. Z Xadry na lap nebo z lapu na Xadru, takže děkuju pěkně. Oh shit. Oh shit, OK, teď už mám problém. A ne malý, OK. Mám velký problém. Shit. OK, mistře Arone. Opravdu mi ubral nejvíc ze všech. Myslím, že jo, myslím, že dokonce jo. Prsten moudrosti. To je docela sranda, protože stejná dunga se stejným jménem, ale je to meč, padá o několik levelů později, takže. A to je vlastně dungeon. To jsem prošel celkem rychle. To jsem ani nečekal na to, že jsem ho v životě nedělal. Vím, že to taky není původní, ale ty nestůry zůstaly teda. A neskutečně se mi teda líbí, jak je to dělané, protože opravdu je to dungeon, jo. Vidíte, že jakoby je to v nějakém sklepení, je to v nějakém komplexu. Ty sochy. Škoda, že nemůžu hrát za elfa. Jednou bych si to na tebe jsem zapomněl. Jednou bych si to chtěl zkusit, ale to jde jenom na mobilu, no, bohužel. To bych musel hrát Force Story M. Ale bohužel to nehraju, takže asi nic. No. Proč mi teď ubírá tak nějak málo? Prsten tornáda? No, to je zajímavé. Očistná čarodejnická hůlka. Já, vypadá to jako top quality. Vej, to je hůlka. Fakt to je hůlka. Ta hůlka, vím, že jí má boss v Derionu. On tam je speciálně jenom dosazený a má tuhle hůlku. Tuším. Teda doufám v to, ať nekecám. A právě od něho se to jakoby i lootuje, takže to vypadalo jako dobře, že přesně ten loot padá ze stejné nestůry, která jí má, což je ve story docela hodně vzácné. Ale přišlo mi to takové. No, abych pokračoval teda v tomto nepěkném tématu. Takže to by byl cringe. No, a co je teda cancer? Ještě teda dočtu. Když si tak promítnu, že s tím svým mečem jen tak pronikl jeho brnění, tak mi to připadá, že bych měl prozkoumat tvůj meč místo té výstroje. Poslíš, předal bys mi tvůj meč? Tady je vidět, že ta hra v podstatě byla dělaná na válečníka Valoriánu. Prostě pokud by to byl single player, tak jediný charakter, který byste mohli vybrat, by byl válečník. A vypadá to, že by nebyly ani seky. A jediný národ, za který byste mohli hrát, by byl Valorian, jo, protože Derion je podle příběhu, jak jsem řekl, už takový nečestný národ. No. Takže hned už by mi zabavil meč, hajzl. Dobře. Ach jo. Tak jo, to bychom měli splněné. A teď se asi vrátím za level. Super. Jop. Myslí teda za Oliverem. Jo, myslím si, že Oliver bude ten pravý, komu to mám říct, že jsem splnil dungeon. No a teď ke canceru. Cringe je v podstatě takové vyjádření prostě, že cítíme, že to prostě je špatné, že ten vtip je chabý, že prostě stojí za hovno, ale jakoby ty pocity jsou
jakoby pro toho dotyčného takové jakoby nepříjemné nebo takto. Co se týče canceru, tak pokud někdo označí něco jako cancer, tak za prvé by to mělo by toho být víc a mělo by se to šířit. Stejně jako rakovina, po které je to pojmenované. Takže by to nemělo být jedno video, ale mělo by to být označený, když už tak kanál, nebo více videí. Jednoduše něco, co pokračuje v tvorbě, přesto, že to je absolutně prostě vyvolává to nejenom jakoby takové nepěkné jakoby a špatné vlastně vlivy a pocity, ale vyvolává to nenávist. Prostě to samotné, ten obsah nebo video nebo cokoliv, nějaká tvorba, vás prostě nutí nenávidět toho dotyčného a prostě a to dotyčné video, tu dotyčnou tvorbu. A je to o to horší, že prostě ještě toho je víc a ten dotyčný si je ještě je někdy i vědom toho, že prostě dělá to, co dělá a on natočí přesto, že prostě všichni o tom takto ví a že prostě je to absolutně do očí vidící, tak on přesto natočí další, nebo přesto zveřejní další nesmysl. Třeba politický cancer bych dal jako Sobotku. Ten je úplně prostě perfektní. No to sorry. Teď co se děje, jeho názory a nesmysly, nevím, co dělá v té politice, sorry. Co se týče obsahu a videí, tak asi za cancer by všichni ostatní, já teda, považovali Míšu a jeho skvělé videa hudební. Jo, jasně, on to přesně kvůli toho dělal. Jenomže tady je prostě problém, že když jakoby jo, teď se řekne, jo, nedívám se na jeho videa, dívám se na to přes Leafyho, takže v podstatě žádným svým zhlédnutím nepodporuju ho. Za to jsem rád. A stejně se to ke mně dostane, bohužel, šíří se to. Ale on prohlásil, že v podstatě to je to, co chce a plní si dětský sen. Jo, možná teď. Jenomže je to sláva přes nenávist, peníze přes nenávist a tím si plní sen, OK. Já upřímně bych raději točil videa z Forka a měl tam 10 odběratelů, než byl světově známý tím, že mě všichni nenávidí. Jo, teď ti to přijde dobré, za rok ti to přijde dobré, za 2 roky ti to přijde dobré, ale tak samo, jak já třeba po 2 letech jsem přišel a jakoby už nechci dělat jakoby svoje staré intro, nechci jakoby se vracet k mnoha starým věcem, protože jsem s tím měl nějakou špatnou zkušenost, nebo prostě jsem říkal, to už není ono, přijde mi to třeba cringy, stejně jako moje intro staré, proto to nechci dělat. Takže jsem si říkal, hej, radši třeba udělám něco jiného a bude to v pohodě. Ale prostě můj názor se změnil na věci. A to je prostě problém. On teď to může vidět jako dobré. Samozřejmě, že teď teda moc rozumu, že jo, je mladý, takže nebude moc za to vinit, každý byl mladý. Ale až třeba za rok, za 2, možná později, dobře, tak u něj možná později, prostě zjistí, že už se mu to nesmaží, tak jako já prostě jsem čuměl, že jak mě může po 2 letech někdo znát a to jsem v podstatě neměl zas tolik odběratelů, řekněme si upřímně, jo. Já jsem se nikdy necítil nějak slavný, nikdy jsem jakoby nežral, že jsem nějaký
hvězdný hit. Já jsem prostě byl rád, že můžu sednout k počítači a v podstatě se vymluvit u hry, když to tak řeknu blbě. Ale řekněme si upřímně, že on pokud pak zjistí, že i když to třeba vezme zpátky a ty řekne, jo, tak to jsem dělal proto a teď budu dělat něco pořádného, nebo smažují ty videa, tak furt se to s ním prostě potáhne a jo, já jsem chtěl být nenáviděný a to bude mít napsané prostě na čele, už prostě mu to nikdo nesmaže. Takže hej, nechtěl bych. Whatever. Je to jejich prostě rozhodnutí. Metadon mu bude muset po zbytek života kupovat ochránku asi. No, doufejme, že no, z těch YouTube money mu to tak vystačí na 2 měsíce let, ale ok, whatever. Takže hotovo. Ve skutečnosti je to v podstatě chudák, no, asi bych to tak řekl. Cože, tak já jsem to nezachránil. Holy shit, tak to je špatné. Tu mluvím o canceru a cringy a to je špatné. A samozřejmě není to úplně hlavní. Český největší cancer. Za to bych teda považoval Pavlu Filipovou s její tvorbou, která je tak špatná, že ani nemůže být na YouTube. Až tak špatné to je. Takže bohužel, no. Zámku v Keteru, bla bla bla. Toto je docela smutné teď, protože se rozloučíme s naší matekou, kterou jsme znali tak dlouho. Takže to je v podstatě ke cringy a ke canceru. Zabilo nám to celou epku. V podstatě každý pojem se používá, většinou se to používá hodně u sebe, protože v podstatě lidi to označují už jak chcou. Je to celkově označují to prostě věci, které lidi dělají blbosti, no. A lidem se to nelíbí, že lidi dělají blbosti. Takže asi tak bych to shrnul. Proč nemůžu potom chodit? Děkuji. Ale cringe by mělo být spíše takové obecnější. Pro všechny, kdo prostě vyjadřují nějaký nesouhlas s nějakou tvorbou. A je to takové jakoby špatný pocit z toho. A samozřejmě ten pocit je vyvolaný u každého něčím jiným, takže se nedá říct přímo, jo, toto je. No tak jako hodně lidí to dělá, ale nemůžu říct, že by se to tak dalo říct, jako že toto je přímo jakoby jasný cringe a toto je přímo jasný cancer, protože pro každého to je trošku jinak, ať už podle věku, ať už podle znalostí nebo takto. Dobře. Jo, to jsem teda se nemusel ani navádět na úkol, to bylo hrozně náročné, ty. Dobře, potřepal nám rukou. Samotný Neban má, oh my god. Můžem za ním zajít? Ne, jdem do Hesedu. Až potom, až splníme Hesed, tak můžeme asi za Nebanem Mahou, co? To je celkem průser, protože jít do Hesedu. Hochu. Hesed. Já si říkal, že to bude sebevražedný díl.
10 je místo smrti. Kalhoty. Plus 8. No, ta cena není špatná, ale vzhledem k tomu, že plus 8 jsou do levelu 58 a moje kalhoty jsou do levelu 70, tak nepotřebuju to tak nutně. A stejně teď jako se cítím docela silný ještě pořád, takže jediný Aaron mi dal docela jakoby do držky, ale jinak se cítím celkem dobře. Celkem bezpečně. Můžu vyhodit bombu tady na někoho, třeba na Pandorku. Ach jo. Taky bych chtěl vědět, jestli byste radši delší videa, ale asi bych to musel méně editovat. A někomu by se to líbilo, pokud třeba, já nevím, hraje a poslouchá to jako audioknížku, což jsem teda slyšel. Pokud jakoby se nedívá na tu vizuální stranu, ale zajímá ho jenom vlastně ten audio obsah, to je v podstatě pro mě absolutně zbytečné dělat jakýkoliv edit. Zase ale naopak mám jakoby další lidi, kteří právě třeba se smějou u těch editů, smějou se prostě u toho, že se na obrazovce děje nějaký random bullshit. Takže zase třeba takto, no. Takže určitě by mě zajímalo taky, o jaký druh videí máte vy zájem. Dám tam, já vím, 399. Brnění, jestli už mají ruce na mě. Prio, ale prý ne na můj level. Auč, to zabolelo. Takže musím do expit, sorry bro. Jo, jinak opravit bych si měl, no jo. Svítí tu nějaké blbosti, takže to jsou asi vedlejší úkoly. Ale 29. Jdi do Keteru a promluv si s Primem, Optimusem nebo co? Co si myslíš o náboženstvích? Já si myslím, že v těžkých časech, jako jsou tyto, by víra mohla posílit lidského ducha. OK. Dobře. Dobře. Takže jdeme na víru. Budeme věřit. Co tu ještě za úkol? Jo, to je tabulka. A tady to jsou pecky. Jo, v pohodě. Aha, takže on je v podstatě... Jo, už to chápu. On je... Kdybych zemřel v podstatě tady, kdybych skočil z věže, tak bych byl u něj. Takže tím by skončil celý LP. Spíše SC, je to strastiplná cesta, to furt beru jako LPčko, ale je to unikátní projekt, strastiplný. Takže asi tak. Takže určitě pište spoustu komentářů, protože já si to potom pročtu a dobře. Tak jo, tak jsme dostali pár expů. Moc teda ne, ale aspoň něco. A my se můžeme vrhnout teda do Hesedu. Nebo kolik máme? No. Nebo to ukončíme. Ať teda nevybouchne počítač. Že abych byl zase schopen v Hesedu. Jo, a vezmu tenhle úkol a tamten a onen. Pravděpodobně, kdybych točil kratší videa, tak by mohly být častěji. Ale v podstatě, abych řekl pravdu, tak by byly kratší videa, tak by byly třeba 2, a byly by třeba 2 po 20 minutách, a tak bylo třeba video
jedno po 50 minutách nebo prostě víc. Beru to prostě tak, že pokud už se rozkecám, tak většinou toho třeba řeknu víc, jo, než třeba kdybych měl jenom ohraničený čas a řekni jenom tady toto, máš 10 minut, ani prostě se vteřinu navíc a myslím si, že to by bylo takové. Určitě napište svůj názor, protože v podstatě teď ani nic jiného než podle komentářů se neřídím. Samozřejmě, když tam napíšete skoč z okna, tak jako budu se snažit, ale nic neslibuju. Ne, tak já si dělám srandu. Určitě v rámci nějakých normálních možností, co jako si myslím, že by bylo vhodné prostě pro tu herní sérii a takhle. Takže určitě pokud zanecháte nějaký rozumný návrh, co by se dalo zlepšit, nebo co já vím, cokoliv, co by prostě vás zajímalo, co by mohlo být zajímavé pro vás a na co byste se vy chtěli dívat. Protože přece jenom si myslím, že to točím pro vás, takže jste mohli vyjádřit názor, co jakoby se vám líbí, že jo. Takže to je všechno. Příště už budeme v Hesedu. To bude velice nebezpečná oblast, protože tam se umírá automaticky. Už jenom vstupem do oblasti tam prostě je napsána cedulka chcete umřít a pokud to odkliknete, tak jste mrtví. Takže na tu cedulku si bude muset dávat pozor. A to je všechno. Těšte se na další díl. Pravděpodobně si dám i tu práci, aby bylo nové intro. Doufám v to. Intro se nemění. Mění se vlastně takové sériové intro, jo? Protože celkové intro všech videí už nechám asi vítejte zpátky a sériové intro se mění podle oblasti, ve které se nacházím. Akorát teď jsem pobyl teda jenom chvilku v tom Taratu, tam jestli budou 2 díly tak za Hesedu, tak si dělat práci s novým intrem bude celkem jakoby taková ztráta času, ale hej, co bych pro vás neudělal, že jo. Tak se mějte.